spadla, pak jsem spadla. Trapně z domu. Já ti dopravy nemůžu. Počko, fakt je to. Já ti dopravy nemůžu. Prostě pojďte, jo. Povíme tam něco. Takže jako my, jako my, no. My jsme my. Plus já. My, plus ty. Tak jo, plus my a plus ty. Jsme prostě nejlepší. Jo, my jsme nejlepší. A ještě máte do toho, ne? Máta taky, no, ale tak máte jako ženy, no, taky jsme nejlepší. Máta, jo, už to tam. Moje vývod. Ty krouhej, stejná ho zahodí, ty vole. Dobře, Počka se s tím dělá, ty vole, překrčerné. Srdíčko. Co to, srdíčko? Hej. Přines pro vás na běhu. Jaký poprskle. Co to je za Jo, festival? nejsi nějaký poprskle. Ty vole, co to je za čaj? To je náš čaj. To je náš čaj, no. Víte, jak po tomhle čaji vypadám. Pomoc! Nada, v klidu, ty vole. Máte, já tě zbožňuju, ty vole. Já jsem tady zbožňuji, že to ty blbečku, vole, ty poňáři, celý, vole, jednohubky. Ty tam odmrdal, vole, Lukáš. Jo, vole. Lukáš mě zmrd. Počkej, až to uvidíš. Počkej, až to uvidíš, nevěděl, vole. Lukáše. Lukáš je dobrý. Lukáš je dobrý, no. Lukáš je dobrý. Lukáš. Akorát nechci, ale jinak je dobrý. Že si nechci píchat, asi tak. Není. No je. Lukáš je dobrý, vole, kámoš, fakt. Ale prosím tě. Nikdy mě nezradil. A proč si děláš, proč se natáčíš jako? Chceš jako přistýpit, jako. Podívej tak blbá, byla by. Já nejsem napsala. Nejsi? Ne. Dej si. Dej si, moje. Dej si. Dej si. Celou noc. Celou noc. Kde jsi? A ty to napřede, Já by tě ubit. dělej, vole. Prosím, Jo. Já jsem si jenom se švíknul a pálím mě trošku. Je nápoj, no to je všechno, já nevím. Je možné zjejít čistý. To máš šlupka. Ty vole, to je háčko, máš. To je krovenku, ty vole. Šlupka. No, na té chatě ještě. Ty vole, ta chata, čeho to? Co? Kdo? Janko. Kdo pojel? Fakt, dostala se mi to do nose, je to fuj. No já nevím, že to dáváš. Já taky nevím. Máta. Jdeme na bůče. Jdeme dovnitř. No. Jdeme na terasu. Co na terasu? Na bůček. Já ti seru na terasu a na bůček, vole. Počko, řekni mu, jde do píče. Terasa je tam, to není cizí dál. To je balkon. Víš, jak je to dálka? Jdeme na terasu. My jdeme. Jdeme. Ještě oheň. Tak jo. Oddělej to. Sapky ven.